Stalo se to v podzimním víkendu. Někdo v noci vylomil nám zámek v hajdě, kde jsme měli večer merendu. A po ní pak děsně tvrdý spánek, protože mě od trlýho trapéra, aniž by se předem slušně zeptal, vykrat nějaký dalibácký mizéra. Poumám, jak bych toho lumpa zdeptal. 10. teda hned po vejplatě zakoupil jsem čistokrevný štěně. Až vyroste, bude hlídat na chatě moje klidní spaní zaručeně. Štěně, pak byl už jako tele a pletlo okolí, těžko si na vlčáka někdo něco dovolí. Pak byl už jako tele a pletlo okolí, těžko si na vlčáka někdo něco dovolí. Když ve frontě před nuceným výsekem vystával jsem pro hafana flachsy, pomalu mi docházelo s úlekem, že mám ruku pořád na dně kapsy. Kroupal jenom popultový jatýrka, kromě toho nebyl vůbec na nic. Za to teď ten namlsaný vyžírka slouží rotě při ochraně hranic. Pak byl už jako tele a bledlo okolí, těžko si na vlčáka někdo něco dovolí. Pak byl už jako tele a bledlo okolí, těžko si na vlčáka někdo něco dovolí. A tak díky jedný dobrý známosti mám teď chajdu prostě paráda. Pohraniční betonový pevnosti, ať mi zloděj vleze na záda, jo, ať mi zloděj vleze na záda.